Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Ano, byla to dlouhá odmlka, ale Xero je se vší parádou zpátky, jak s lepší technikou, tak s pravidelnýma streamama, tak i s novými videi. A právě v tomto videu vám chci ukázat bitvu s desítkovým francouzským lightem Bat-Châtillon 25 t, která se mi povedla na streamu. Je to na mapě Pouštní písky, nebo tak nějak se to jmenuje. Ta mapa, já se v těch názvech těch map ztrácím. Hrál jsem zrovna divácký chaty. Hrál jsem s klukem, vlastně, který mě pozval právě na základě diváckých chat na streamu. Řídí STBčko a vlastně co v této bitvě, nebo jak se teďka bude bitva vyvíjet. Samozřejmě jako s lightem pojedu tady do pouště na duny spotnout nějaký tanky. Tento stroj disponuje brutální kamufláží, protože to je light, takže má vlastně stejnou kamufláž za pohybu, jako když stojí. Velmi zajímavým dělem, zásobníkem na 3 rány z Alfu 310. Vozím tam kalibrované vlastně náboje, takže mám větší penetraci. Na úkor trošku menšího dohledu, vlastně kvůli ventilaci, kterou tam nemám, místo které mám právě kalibrovky. Každopádně projeli jsme tadyhle tím levým flankem po těch dunách a nic tady nebylo, takže já jsem hezky hnedka na kraji těch kolejí, postavil jsem se bokem a nyní tady uvidíte něco, v čem je baťák úplně skvělej. Tady jsem si myslel, že se rozsvítil, ale nerozsvítil jsem se a právě tady je vidět síla kamufláže toho baťáka. Hvězda Death Star nepřátelská je 199 metrů ode mě a já nesvítím. Takže já jsem si počkal se střelbou, až zajede dělem, aby mě nemohl hnedka trefit. Dal jsem mu ránu, teďka dám tady ránu EVBčku. A chtěl jsem ještě dát třetí ránu, nicméně tu jsem cinknul, ale nyní jsem už musel zajet, protože kdybych tam zůstal déle, tak mě trefí. EVčko vystřelilo. Já si počkám, až zasnu, nabiju si zásobník a budu tento postup opakovat. Vidíme, že vlastně na naší bázi se rozsvítily tanky. Death Star tady teďka kouká, já opět nesvítím, to je to, dostal ten petn za 1000. Já teďka právě přemýšlím, do čeho střílet, jestli do EVčka, do hvězdy, a nakonec se rozhodnu tady do EVčka, který tady projelo. No a že budu trošku greedy, tak jsem tam zkusil krásný hit na 57 Heavinu, který tam po dlouhé době doletěl, ale trefil a penetroval. Já opět mačkám Cčko, nabím, čekám tady za těma dunama, až nabiju, až zhasnu a budu moct tento postup opět opakovat. Začínáme prohrávat, čitař tady teďka dostal splashem od Death Stary, což není příjemný, ale já stále nesvítím. No a nyní se tamhle objevilo EVčko, dal jsem mu ránu, tahle rána bohužel mu trefil jenom periskop a poslední ránou jsem ho chtěl dorazit, nicméně ho zabil tým. Tady jsem dostal trošku bídu, dostal jsem ránu od té E75 a od té 57 Heavy, ale vlastně nic nějak strašně zásadního se nestalo, protože mám pořád půlku HPček. Tým to srovnal na 2-2, takže skóre je aktuálně vyrovnaný. Já si stále hledám rány na nepřátelský stroje. Naše 268 teďka dostala hroznou bombu od hvězdy a nyní jsem se rozhodl, že se rozjedu. A podívejte, v jaký to je situaci. 268 je. Ta jenom na 268 se cokoliv podívá a ona umře. A já najíždím na plnou E75 a na Death Staru. Ještě nepřátelský tým začíná kepovat. Najíždím na E75, dávám jí ránu. Touhle ranou jsem jí poškodil munici. Touhle ranou jsem jí amoreknul za 884. To znamená, že mám ještě jeden náboj v zásobníku k dobru. To mi hodně pomohlo. A ta Death Star tady už se na mě začíná otáčet. A ještě na mě jede 268. Tohle to už je, dá se říct, situace, kde už se jenom dáte tu jednu ránu a umřete na hečku od té 268, případně ještě na ránu od té Death Stary. Ale uvidíte, co se stane. Já mám poslední ránu v zásobníku. Death Star asi zapomněla, že mám zásobník. Dám jí ránu, zabiju ji. A 268 teďka na mě najíždí. Já nabím ještě nějakých 7 sekund a 268 je na 2 zásobníky. Teď jsem chtěl ujet, bohužel jsem si nevšiml, že tam nebudu moc, protože tam je ten dům. A ještě na mě jde teďka 57 Heavy. Tahle situace, pokud jsem neměl umřít tam, tak bych měl umřít rozhodně tady. Ale co jsem udělal? Dal jsem ráno 268. Nyní, co musím udělat, je, musím jí tracknout, až na mě pojede spoza rohu od té Death Stary. Takže čekám, dávám jí detrack, on nemá opravy. Dávám mu znova retrack, T57 Heavy na mě cinkla a nyní musím se nějak dostat z této svízelné situace. Projel jsem před dílem 268, nestihl zareagovat, ujel jsem T57 Heavyně, 268 na mě opět jede a teďka co musím udělat je znova aplikovat to, že ji buď tracknu, anebo jí dám teďka vstupně ránu a stihnu přebít mezi tím, než na mě najede a teďka si ji musím rollnout. Naštěstí mi RNGčko přálo, zabil jsem tu 268, zbyla mi poslední rána, kterou jsem si dal nabíjet, takže pokud jste si všimli, tak to byl stav 2:5 a nyní to je 2:2. A jede na mě T57 Heavy, která má 12 HPček, tím pádem je na 2 zásobníky. Bohužel nestihl jsem ujet, dala mi vstupní ránu a teďka já musím, můžu se nechat ještě jednou trefit, ale jednu ránu potřebuju vybejtit. To znamená, aby netrefil, cinknul, detracknul, cokoliv. Dal jsem teďka 57 Heavy ránu, bohužel on mě trefil, dal mi pás. Tady jsem se musel rychle opravit a ujet, protože on má jenom 2. A tady rozhodující moment této bitvy, ta T57 Heavy na mě prostě bouncela na záda, protože ten baťák má opravdu hodně skosený tady ten zadek a on nemá dostatečně velký kalibr, aby mě overmatchnul. Takže mě cinknul, dal mi pás a teďka já vím, že on je už vystřílený. A teď, jestli si všimnete, tak má pahaj munici a střelce. T57 Heavy nabíjí normálně 23 sekund a 7 setin, ale s municí to bude hodně přes 30, takže tady já mám teďka 100% jistotu, že ta T57 Heavy na mě nestihne zabít. Zabiju si ji já, ukradnu si svůj čtvrtý kill a teďka jenom stačí dát ránu tý 268, zamířím si, nabiju si hita a měl jsem štěstí, rolnul jsem si ho, probil jsem ho, takže krásná bitva, 5 killů. Protože jsem vyvázl z takřka nemožné situace, takže to bylo vážně krásný. Super výsledek, i když to není tak úžasný damageově, ale jsou tam pěkné základní zkušenosti, 1536, 5852 poškození, 5 kg, 2304 expů s premkem, Mko, válečník za 4 kg, high caliber za největší damage a Redley Waltersovka za 5 kg. Koukneme se ještě na týmové statistiky. Zadal jsem já, četař, bohužel tam dostal rány od té Death Stary, takže se úplně nepředvedl, ale ten tým byl trošku slabší a opravdu ten outplay, co se tam předvedl v tom městě, byla to taky hodně dávka štěstí, ale já si myslím, že to byla docela zajímavá podívaná. Když se ještě podíváme na detailní statistiky, 20krát jsem vystřelil, 20krát jsem trefil a 19krát penetroval, takže úplně skvělá bilance s Bat-Châtem. Kdyby byl Bat-Chât ještě před buffem, tak mi v této bitvě zbyde 10 nábojů, jenomže díky bohu mu dali 45 nábojů, takže jsem nevystřílel ani půlku. Co se týče zkušeností, zkušenosti nějaký fríčka, nějaký kredity, nějaký ocenění a tak. Takže jo. Takže já doufám, že se vám tato bitva s Bat-Châtem líbila, doufám, že se vám bude líbit tato video po mé 3měsíční pauze. Jsem zpátky, jsem definitivně zpátky, nyní budu vydávat videa, pokusím se pravidelně, budu streamovat pravidelně na mém YouTube kanálu a na mém Twitchi, takže jestli nechcete, aby vám utekl nějaký stream, tak jak máte tlačítko odebírat, tak vedle máte zvoneček. Tak když na ten zvoneček kliknete, tak vám přijde notifikace, když vydám video nebo začnu streamovat. Takže by bylo dobrý, kdybychom zase obnovili vlastně mě jakožto největšího CZSK Vodblitz streamera a kdybyste se přišli občas podívat na mé streamy. Můžete čekat ještě jeden replay, bude to s hvězdou smrti, bude to velmi, velmi pěkná damageově hra. A taky můžete čekat další stream ze série Tech 3 Linéna ale na co? Na to se nechte překvapit. Dejte odběr, aby vám neunikl právě tento stream a abyste věděli, jakou linii od týru 1 až po týr 10 pojedeme. Ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování, děkuji za vaši přízeň, chci vám hrozně moc poděkovat za překonanou hranici 2000 odběratelů. Mějte se moc hezky, já jsem Xero a ahoj.